Dnes, tedy 29. září, dochází ke velké revoluci v Lysé nad Labem, minimálně tedy z pohledu nakupujících. Ze dvou možností, kam vyrazit v Lysé na nákupy, což bylo Penny a nebo Penny, se obyvatelům Lysé nad Labem dostane možnosti nakupovat v novém obchodním centru Tesco Lysá nad Labem. Kromě Teska jako takového zde najdou nakupující obchody značek Sinsay, Dr. Max, Pepka, Superzoo a Kik. Jak už je u tohoto řetězce dobrým zvykem, v dané lokalitě, kde podniká, přispívá i na charitu. V Lysé nad Labem si řetězec Tesco vybral domácí hospic na blízku, který bude finančně podporovat. Nakupující mohou toto nové obchodní centrum Tesco využívat od 7 do 22 hodin. No a nám nezbývá, než dodat, že se s vámi u dalšího videa, například z Lysé nad Labem, těšíme opět na viděnou.